Máme 3 životy. Kde to sakra jsem? Tam je kuchař. To je Zdeněk. Čau, Zdendo. Jak vám chutnalo, šéf? Stalo to za ho**o, děkuju za optání. Smrkicla Lucia, to jsem já. Vysportsm a další nevidím. Zdeněk nám to vysvětlí. Tohle to má být skvělý sushi. A tady se něco začíná dít. To nebude jen tak, tady určitě nebudu jenom balit sushi. Něco tam prošlo. Proč jsou tady samý holky? Já to nechápu. Kdo jde z vás první? A, už se otvírá, někdo tam byl. Bu, jdeme podél šipek a ty vole, no jo, rychle, co to je, tady jsou pole, my sbíráme rýžu, tak jo, rychle odneseme rýži na svoje místo, vůbec nevím, kde mám teda stůl, ale to je jedno, tady jsme, ano, takže vaříme rýži, budeme čekat, než se uvaří rýže, to je teda zábava, máme si užít relaxační zvuky vaření rýže, tak jo, jo, ona už je hotová, teďka to položíme tady, na talíř, vezmeme talíř, položíme to tady a... Počkat, co teď? Jo, máme tu rýži doníst, aha! Takže jo, tady máte rýži. Samotnou. Dostali jsme 5 jenů. To je sakra kolik? Musím říct, že to je hodně peněz. Hej, šéfe. Jak se máte? Já plavu a máme to. Oh, bubák! Prosím tě, nech mě! Ne! Bubáku! On mě zabil. On mě vážně zabil. Ještě, že máme 3 životy. Sice nejsem jako kočka, nemám 9 životů, ale 3 stačí. A ubývá mi život. Jak smutný. Už nesmím umřít. No, už jde zase po mně. Rychle. To zvládnu. To jsou zatím jednoduchý úkoly. No, tady by to mělo vyjet. Trvá to docela. A už je tady. A jdem to odníst. Zase 5 jenů. Paráda. Paráda. Já jsem jediný, kdo tady má 2 životy. Ne, počkat, někteří už umřeli. Lucia umřela, tady týpek umřel, tady smrikclka. Takže jsme jenom ve 3, co to je? Kámo, ne, jak to, že umřel? My jsme tu jenom 2 teďka už a musím udělat sushi, takže běžím pro rýži a pro plátek, teda pro řasu. Ne z oka, ale víte, jako myslím. Takže rýže a můžeme držet 2 ingredience, to je dobrý. Kde je ten týpeček, by mě zajímalo? Norman, nebo jak se jmenuje. A, už jsem ho viděl. Vy jste ho možná neviděli, ale já jsem ho zahlídl očkem. No, vypadá to zatím dobře. Sice jsme jenom 2. O, on je zpátky. Tak jsme ve 3. No, rýži. A teďka poslouchejte krásně zvuk rýže. Jo, aha, ona už je hotová. Položíme rýži, vezmeme toto. Ale počkat, jak to mám udělat? No, pokazil jsem to, že jo. O, zvládli jsme to. Sice jsem nestihl udělat sushi, ale to vůbec nevadí. Takže první kurz máme za sebou, jsem druhej a všichni ostatní jsou mrtví. Co? Takže jsme nakonec fakt jenom 2? A je tady zase Zdenda, čau Zdendo. Co se to děje? Nás někdo napadl. Nightkeepers, to jsou nějaký hackři. Jsme v nebezpečí. Ani nám to nevysvětlí asi. Špatný signál, ty kráso. No, teďka budeme potřebovat rýži, plátek, teda víte, co myslím, a rybu. Tak jo, jdeme na to. První musíme... První musíme získat rybu. A ryba, mám pocit, byla tady, že jo? Tady to vypadá hodně nebezpečně, koukám. Hop. Potřebujeme tady. To není tuňák, to je losos. Takže bereme losos a jdeme... Žiju zatím, dobrý. Jo, tady, zpátky. Odneseme losos. Ujujujujuj, von tu je. Takže to obejdem. Můžu vzít rýži rovnou. A můžu vzít i řasu. Ne, nemůžu, jenom 2 itemy. Jako, nevadí mi to, víš co? Ale budu se muset zbytečně vracet. Dáme dělat řasy, teda řasy, rýži. Tady hodíme losos. Ježíš, to je smutný. Ale vypadá to, že je v pohodě. Jo, tváří se normálně. Ono ho to jenom masíruje. Běžíme ještě rychle pro řasu. Beru a běžím. Ale nevím, proč běžím tudy. Máme 2 minuty. To by se mělo stihnout, ne? Teď ještě ale udělat to správně. Já bych to chtěl od ní odkopírovat, ale nevím, jak se to dělá. Jak se sakra dělá sushi? Já to skopíruju od ní. Ukaž mi to. Co to ona tady má? To je úhoř, ne? Prosím, poraď mi, holka. Jak udělat sushi? Mám minutu, nevím, jak to udělat. Prostě já když na to kliknu, tak to seberu, že jo? To musí nějak jít na talíř. Aha, už to chápu. Já jsem akorát blbec.
Ono tady jde normálně na to kliknout a nejenom brát talíře. Já myslel, že jenom se beru talíř prostě. Dobrý, stihli jsme to, dostali jsme 30 jenů, ty krásu, já jsem boháč. Teďka potřebujeme, nevím vůbec co, ale beru rýži a tu divnou rybu oranžovou, co má divný oči. Ta je tady, hop, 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 pocajem rybo, hop, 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 to bylo rychlý docela. A teďka berem rýži, no jo. Celý to oběhnem radši, ať nepotkáme týpečka černýho. Ta rýže, jak se kinklá, ne? V tom vzduchu prostě. Mé levitation. Rýže, vař se, rybo, ty sidi, užívat dovolenou. No počkám, až ji namasírujou. Dobrý, hotovo. Tak, položit, berem rybu, položíme. A máme jídlo hotový. Kolik dostaneme? Zase 30? 25? No, jako bylo to jednodušší, chápu. Ještě potřebujeme jedno jídlo. A já se o ně jdu postarat, samozřejmě. Fialová rybka. A rýže. Ujujujujuj, on je tady zase. Bu. Oh, on se mi lekl. No jo, jen zdrhej. Já vím, že se bojíš, hrbáčky. Skoro jsem umřel. A to vůbec nevadí, bereme tuňáka. To dal bych si tuňák. Rychle, teď musíme běžet. Tak to nestíhám. Nová platforma. Tak rovnou berem rýži. A půjdem tady do strany. Jo, protože ho slyším někde kousek dál. Já jdu špatně. Já jdu k němu. No jasný, no jasný. Takže rýže, tuňák a zase čekačka. Beru rýži, pokládám na talíř, beru tuňáka, pokládám na talíř a máme hotovo. Poslední jídlo a měli bychom jít do dalšího kurzu. Jo, aha, oni ukážou tabulku nejdřív. Já jsem sám? Jak můžu být sám na tuhle práci? No to je špatný jako, zase je tu Zdenda. To určitě nepřežiju sám. No jako, budu se muset snažit. Pořád máme dva životy. Co to sakra, my ještě musíme... Přidat tu zeleninu nově. Tam bude nějaký nový monstrum. Na 100%. Ježiši, no ahoj, tam bylo nový monstrum. No nějaký rychlejší. Ty krásu, on trénoval. Tady chčije po sobě, prase. Fuj. Beru okruku a rychle běžím. Mám strach tady z tady toho. Vůbec mi to tu nelíbí. Bereme to. Kolik dostaneme? To bude pádio, to bude určitě 50 jenů. Uka? 50 jenů, fakt že jo? Zajímalo by mě, kolik jsem si vydělal úplně. Jdeme dělat další jídlo. Okurka, rýže a řasa. To mám rád docela, takhle. Tuhle tu kombinaci. Takže první asi necháme udělat rýži, hodíme tam řasu a pak skočíme pro uhorku. Já si myslím, že tamhle to teďka bude docela záhul. Kdyby se otáčel, tak bych se ho bál víc, ale jak takhle chodí a neotáčí se, tak je to docela jednoduchý. No, okurky a tady. Teďka chvilka pravdy. Tady byly, že? Ne, tady jsou... Já mám strach. Já vůbec nevím, kde jsou ty okurky. Mrkve. Co to je? On na mě dýchl. Nic nevidím. Já potřebuji sakra okurky a minule byly tady, mám pocit. Jo, jsou tu. Dobrý. Máme okurku, máme minutu a půl. Tohle to musím stihnout. Jdu špatně, za mnou je bubák. Prosím tě, nech mě být, jo? Jo, on furt jde, aha. Tak, chop. Hodíme to na talíř, bang. A poslední okurka. Mohli tam dát nějakou lepší animaci, jako aby to vypadalo dobře, ale tady to je prostě fakt masáž. Teďka to vypadá jak avokádo, že jo? A poslední jídlo, co to bude? Tam bude strašně moc ingrediencí, no jasně. Tuňák, mrkev, rýže a řasa. Rychle zpátky. Ty kráso, stíhám to ale akorát jako. A mrkev byla vždycky hned tu. Najednou je tu okurka? Ono se to vždycky otáčí. To ne, to ne. Teď jsou tady okurky. No já vůbec nevím, kam mám jít. Tady je mrkev, rychle. Beru mrkev, já tady to vůbec nechápu. Já nemůžu přemýšlet teďka. 3,5 minuty. Jsme tady. Nevím, jestli tady to můžu dát dřív. Radši počkám. A udělám to prostě podle sebe, jak to cítím. Takže první, řasa, pak rýže, pak losos a teď mrkev. Já vlastně to musím ještě nakrájet. Já na to prostě zapomínám. Máme minutu 50. To stíhám. Jsem sám, ale byly za úkol 3 jídla. Hotovo, hodíme to tam. Berem talíř. To dal bych si to, ale vypadá to docela lahodně. Co se stane? Dostal jsem 50 jenů. Třetí kurz hotovej. A já mám pocit, že teďka tady bude milion monster a zemřu. Díky za tabulku. Všichni jsou pryč, to už víme. Jsem tady sám. Co se stane? Poslední kurz. Co to bude? Jo. Nějaká poslední ingredience. Speciální ingredience. Takhle. No, měli bychom zůstat naživu. Než se jim podaří se semka dostat.
Musíme zatáhnout za tuhle páčku, aby jsme získali speciální ingredienci, ale nebude to asi jen tak, hádám. Jo, jak tam proletěla moucha nějaká. Cože? Jo, tady to je, tady to je. Wow, tady to nefunguje. A jsme tu. Wow, ty kráso. Oni lítají docela agresivně teda. Tady můžeme být v bezpečí. Jo. Zabila mě moucha. Nebo co to je? Podle toho asi světluška, když svítí takhle. No mám poslední život. Když umřu, tak je konec. Jsem tady znovu. Hop. Oh, to bylo těsný. Lítaj fakt rychle. Prosím, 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 tady si počkám chvíli. Já ani nevím, kam běžím popravdě. Dobrý, dobrý, teď může mít. Tady někde má být ta mašina. Ale je to docela dálka. Tady lítaj nebo nelítaj? Jo, lítaj! Já už myslel, že tam nelítaj. No dobrý. Vy samozřejmě, pokud se budete chtít zahrát, máte to klasicky v popisku. A hodně štěstí při dělání sushi.